Ale já se skočím a ty mi pak podáš věci a pak se skočíš ty. Jo. OK. Díky. A teď ty. Chceš pomoc? Já jsem tam asi měl. Tak skoč. Ty máš špinavý, kámo. Budeš špinavý, jestli se skočíš. Chceš pomoc nějak? Ne, já to zvládnu. OK. Nechci slést. Teď to dá se krásně, no, to. Ne, ne, ne. Jenom tak jak laňka na šlápky a to. Jak laňka na šlápky. Pojď jem jednu ruku. Kámo, já tu říkal, že tudy nevede cesta. Vede do prdele. Really, nigga. Tak, kudy máme jít, Martina? Máme to přeskočit a pojď. Dobře, dobře. Říkám si, že to bude jenom jeden skok. Šel, já koukám, no. Že víš. Klárko, ty to zdáváš. Jo, ona ví ten strom, já to vidím. To je chytrá. Jdu s tebou. To je chytrý nápad. Ty jsi můj novej vůdce. Martin už ne. To, jak to? Jako jsem to bude asi mokrý, ne? Dáš to? Dej mi ruku. Jo, jo, stáhneš mě, když tak taky. Do it. Pouštím, jo? Já ho říkám, asi se bude se narodil, musím nemůžu ztratit. Martine! Martine, kde jsi? Musím se smát, jo. Hej, to je hezký, co to je? No to je ta medvědí skála. Wow! Tam jdeme. A nevíme, kde jsme. Díky, Martine, jsi dobrý lídr. Ta Robertka 22 cm a dal mi ho pryl. Chceš to tam manželce a to ti musí stačit. No a dodnes to tam nestrčila. Je starší dáma, ta na nějaké Roberty kašle. Kašle na penisy. Jsou fajn. Jsou fajn. Penisy jsou fajn. Zuzka, 2017. Ej, Zuzka, já s tou taky pak chci na interview. Já se tam, Verčo. Verčo. Co ty a penisy? Kundy. Mě tady má. A co ty a penisy? Jaký máš na to názor? Jako, jak se cítím ohledně... Santa ten ví. Jako, jak se cítím ohledně ní? O, jak se cítíš v jejich přítomnosti? No, jako není to penny horší. I will find you and I will kill you. Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Kam jdeme, nebo co je úkolo, my se zabít každý. Vezmu to a mutím. Ukáž, jak to děláš. Vidíš to? Stoper, ty jak kole vajáš. Ne, to nezdržuje zde. Ne, to zdržuje docela. Ty vole, to docela zdržuje, ale. Ty vole. Kdo ti udělal ostudu, Jirko? Hola, señor.
Až kdyby drná paralela by byla.